Hradecký rally klub reprezentuje tady v Hustopečí Jakub Urban za volantem, vedle něj Jiří Švec. Jsme tady žádný Volkswagen neměli. Pohodová jízda mezi těma vinohradama. Sem tam šotolinka, sem tam asfaltek. Dáči Rogan Thank you.
Startovní číslo 50 má posádka, které v absolutním pořadí patří 27. místo. Jakub Urban, Jiří Švec. Ve třídě 7 jim patří třetí místo. Prototyp pohárky.